Když zrovna nekřižují zamrzlými lesy, opice odpočívají a šetří energii. Při zívání samec odhaluje své překvapivě dlouhé a ostré špičáky. Nejsou určené ke žvíkání potravy. Mají je proto, aby se mohli kousat navzájem. Tento samec má z předchozího souboje roztržený ret. A nyní už zase musí bojovat. Na jeho území vstoupil cizí alfa samec, který je připraven vyzvat ho na souboj. Vyzývatel je poražen. Samec se zjizvenou tváří dokázal udržet vládu ve svých rukách. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.